Je to nejzdravější zelenina? Já si myslím, že patří mezi nejzdravější, protože se hodně jí a když je čerstvé a dobře ukysané, tak je skutečně velice bohaté na vitamin C, kterého skutečně nejvíc potřebujeme. Dříve lidé byli závislí jenom na zelí, protože ovoce se málo pěstovalo, že pomeranče vůbec nebyly známé, že čili papriky, to se u nás na Slovácku nepěstovalo, čili nám zbylo jenom to kvašené zelí. Takže si myslím, že se zapsalo v našich genech až po dnešní dobu a je třeba, aby jsme i v dnešní době hodně konzumovali kvašené zelí. Na kolik, můžete mě prozradit, kolik vy berete zela? Já, prosím vás, každý rok zpracuji kolem 60 kilo zelí. Tak to už je pořádná porce. Víc než polovinu na kvašené a potom dělám také marinované zelí a sterilované zelí. Takže manželka, která má ráda marinované, já zase kvašené, takže si každý vybereme, které nám chutná nejvíc. A odkud to berete? Máte svoje nebo si jezdíte tady do Novostrojska? Já jako bývalý zaměstnanec Fruty jezdím do Kunovic dnešní Hamé a tam jako zaměstnanci mě prodávají, řekl bych, alebo se přiznám, laciné a velice dobré a krásně nakrouhané zelí. Tak jako pan ředitel bývalý, ne zaměstnanec. Já jsem byl zaměstnanec, já jsem nebyl ředitel. Říkali, že jste bývalý ředitel, říkal ne, někdo. Nikdy jsem nebyl. Ale odborník jste největší, to vám teda řeknu otevřeně, jste největší. Jsem se dožil vysokého věku a ti mladí už, nebo ti stejně staří, anebo starší, ty už všichni zemřeli, takže jsem takový solitér mezi zelařama. Pane Baraštíka, můžete teďka udělat si propagaci, vy jste vydali teďka poslední knížku o zelu, můžete říct na kamerku? Poslední knížečka o zelu. Ano, ano. Ta, jak se jmenovala? Můžete to? Zpropagujte si tu knížku. Zelenina i lék. Takový měla tato knížečka název. Bohužel už je rozebraná. A stále mnoho bývalých i milovníků zelí, čtenářů chce, abych ji znovu vydal, ale já si myslím, že už mám nové poznatky a zkušenosti a už doba pokročila od té doby. Už se teďka krouhá zelí v různých zelárnách, prodává se, už se nemusí krouhat na těch struhadlech doma, takže si myslím, že počkám, až nějakou dobu uzraje tady ta myšlenka, možná, že ještě napíši, dožiju-li se. A co teďka chystáte? Zajímavé, jo. Co chystám? Já nevím, jestli vám to mohu říct. No řekněte, já to dám do světa. Ano, no tak vám to teda řeknu. Prosím vás, ve Bzenci začali dělat odstárně ocet 20%, což je úplně pro mě nebylo vůbec možné, že něco takového se děje. Že octové bakterie přežijí tak vysokou koncentraci zelí. Hned jsem tam jel a dali mě vzorky tohoto octu a viděl jsem, jak se vyrábí. No prostě to je biologický a technický zázrak. Mm-hmm. Ale prosím vás, z tohoto octa 20% jsem udělal koncentrát do okurek a do zeleniny. Mm-hmm. A tento koncentrát obsahuje všechno, to znamená ocet, sůl, cukr a sladidla umělá a také ty kořenící, všechno koření v tekutém stavu. Ano. A do sklenice 720 se tohoto koncentrátu dá malá štamprlka, 25 ml. Vylijete na dno, dáte okurky, zalejete vodou, uzavřete, převrátíte a máte nálev. Takže tento nálev možná začneme dělat tady v místním lékárně. Takže novinka, kterou teďka prosazuje. Novinka, kterou jste chtěl slyšet. Takže pane Balaštík, já vám děkuju a chci vám oznámit, že v únoru budeme dělat košt kysaného zela v luku a bude ještě větší. Ne. A uděláme to spolu. Zde si budete zdraví, já vám teda preju hodně zdravíčka, samozřejmě, až se s náma. A pokud budu mět ve sklepě zelí, tak budu zdravý. Tak děkuju, tak se držte. Děkuju, naschánu. Trisu, máte rád zele? Já to žijím to. Jo? A děláte si ho doma sami, nebo?
Já nevím, já to nedělám. Když žili rodiče, to ještě to šlapávali. No a ty všichni, oni už to nakládají s tím pyrosulfitem a trochu je jiným způsobem. No. Mm-hmm. Takže máte rázele? Já to jim jak každou jinou potravu. No. Proč? Když je to nejzdravější? Nemám. Zelenina? Nemám ráda. Vůbec? Ne. Ani surové, ani uvařené? Trošku vařené, ale jako jinak tak to moc nemusím. Není tak, to vyhledávána zelenina, prosím.